Jdeš o skorpu. 5 minut před incidentem. Pokrok. Čau. Ahoj. Moc děkuju, Pítre, že jsi se mnou šel. Jsi statečný. Ale musíme být opatrní. Pozavíraš se, už tu nemáme být. Takže tohle je hybrid? Slíbil jste mi, že veškerá kontrolová práce byla ukončena. Druhy v této místnosti jsou nebezpečné a vysoce nakažlivé. Proto ty izolační jednotky. Na něco to reagovalo. Já nikdy. Zastavte to! Co budeme dělat? Spusťte nouzové vypnutí! Gwen! Ne! Jak se to otvírá? Úžasný Spider-Man. Uvidíte v budoucnu ve Skyvoices.